Ty králo, tak jdem. Na to nejde, vole. Já si vám lapnu. Buď to rozumět. Jo, lapne, ale nedáš to. Lapneš, ale nedáš. Počkej, jako, my jdeme bez pálek úplně, jo. Máme tím rádu, tak. My jdeme bez pálek úplně. Ale máme malorek, jo, tam na. Jo, Rakos má. Napínal jsi, to dělal. Do prdele, já se na to píšem! Byl jsi co lepší, jo, ty! Podává.
Pojď. Hey, tam bej tam nebo tam? Tady. Já to začnu dát. On to zkouší na bačku. Trénu. Bačko je naovno, protože je měkká. Ale smeš dobrá, vole. Takže třetí hra, třetí finále. Čau, zasýbák. Nejlepší mě je přestat. Ale piču, já ti mám přestat, vole, jedem na bomby. Čekaj, já to natrénuju, vole, to bačko rovno. No, vzali si ještě tři třeba. Já to natrénuju, to bačko rovno, vole. Aaaa! To často, jo, to často. Ale to ti bude.